Scháním něco, co ještě nikdo nikdy neviděl. Urania uvádí. Co je kruci tohle? Je to dinosaurus. Je roztomilý. Jmenuje se Albert. Měl bys o něm říct Vašim. Ani nápad. Nepochopili by to. Albert si vybral mě. Mám za něj odpovědnost. Můj kamarád dinosaurus. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Julie a zahradní sošky. To je ale hodin. Míco. Dobré ráno, ve spolek. Ahoj, Týno. Zrovna vyrážíme k radnici. Mohli byste zaskočit k paní Trnkové? Nemáme moc času. Mohl bys jí vykopat jamky na její zahradní sošky. No, tak dobře, zastavíme se tam. Díky, Bořku. A teď potřebuju Maxe, Julču a Béďu. Co nás dneska čeká za práci? Dáme okolo městské radnice patníky. Prima! co jsou to patníky? Je to něco, co upevníš do země a pak tam nemůžou auta. Aha, jede Maxi! Vydrž chvíli, Julčo. Musím si sebou vzít pár věcí. Jako co, Bořku? Jako třeba nářadí, Maxi. To si stavitelé nosívají. To jo. Maxi, ty můžeš vzít zbíječku. Béďo, ty naložíš nové obrubníky, které budeme pokládat. A co mám vzít já? A což takhle pytel s cementem, Julčo? Moc ráda. Dokážem to vykopat? Jasně, dokážem. Ahoj, Lůďo. Ahoj, Rolíku. Ahoj, uvidíme se později. Ahoj. Bořku, jsem strašně ráda, že tě vidím. Zdravím, paní Trnková. Týna říkala, že potřebujete vykopat nějaké jamky. Kolik jich bude? Mám tady jednu žábu. No, netváří se moc nadšeně. A tady budou dvě tančící víly. A skřítek a trpaslík, větrný mlýn. No a ještě něco. Pro začátek vykopu 6 jamek a pak se uvidí, co dál. Takže teď už vyrážíme k městské radnici. Ahoj, Vespolek. Nazdárek. Takhle by to šlo. Zacpěte si uši. Bude to pořádný rámus. To se mi snad zdá, Béďo.
Vzali jsme špatné obrubníky. Budeme se muset vrátit pro nové. Dobře, Božku. Julčo, Maxi, jedu s Béďou zpátky na dvorek. Vy dva tu zůstanete, kdyby se tu zatím objevil závozník s patníky. Dobře, Božku. Zatím ahoj. Ahoj. Tady Božkovo stavebnictví. Paní Trnková, zastavil se u vás Božek? No, to je dobře. Musíte jít nakupovat? Žádné strachy, nebojte se, vaše sochy nepřivezou dřív, než se vrátíte. Naschle. Drahoušek, paní Trnková. Čiu. Jednota. Koukni na tohle. Vypadá jako Lůďa, když má špatnou náladu. Tenhle skřítek vypadá úplně jako Hugo. A co to hází? A koukni na tohle. A podívej se tady na toho. Maxi, mám bezva nápad. Překvapíme Božka a zasadíme ty sochy do země sami. Jak? Úplně snadno. Já namíchám trochu betonu a naleju ho do jamek, co už Božek vykopal. A ty do nich pak vsadíš ty sochy. Jasně, perfektní. Trochu nahoru. Trochu dolů. Trochu ke mně. Jo. Julčo, pospěš si. A je to. Jo. Paráda. To se nám vážně povedlo, Julčo. Maxi, teď půjdeme a pomůžeme paní Trnkové. Uděláme tak Božkovi dvojnásobnou radost. Ano! Podívej, Maxi, paní Trnková nechala všechno venku. A k čemu tady chce všechny ty věci? Třeba si myslí, že jsou hezké. Hezky ošklivé. Nemůžu uvěřit vlastním očím. Božku, když jsou sochy tady, kde jsou potom ty patníky? Béďo, snad nemyslíš, kde je Julča s Maxem? Je, paní Trnková! Vítejte. Ahoj. Co se to přihodilo? Kde jsou mé zahradní sošky? Paní Trnková! Božku! A patníky. Jen jsme chtěli trošku pomoct, Božku. Chtěli jsme jen pomoct. Počkat, kde jsou mé sošky? Jen klid, paní Trnková, já to všechno napravím. Vím přesně, kde ty sošky jsou. Dobře, Lůďo. Patník, Maxi. Tak je to lepší. Božku, a co mám dělat s tímhle? Drž to, Lůďo. Dovezeme to k paní Trnkové. U všech řeckých bohů. To je ten, co jsem si na něj nemohla vzpomenout. Nejsou nádherné? Velmi, velmi krásné, paní Trnková. A co budete dělat s tímhle? Tady to je malý dárek pro vás, Božku. To je přesně to, co jsem si vždycky přál mít.
Díky, paní Trnková. Podívejte se. Žabák. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Otto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.